Nohy si zmyl? Na dlouhou dobu vytkněte pažení vzad a předložte prostě. To já poznám. Hned se s tebou jinak jede. S Mariánem Labudou se přišel rozloučit i představitel mentálně zaostalého Oty Rákosníka, maďarský herec János Bán. Mezi smutečními hosty byl i herec Bolek Polívka, který na Labudovi miloval mnoho věcí. My jsme spolu bydleli v jedné maringotce, v jednou karavanu, jak se říká. Jsme točili roaming a byla za ním nějaká paní redaktorka, zpovídala ho a říkám, ten Bolek je na vás někdy takový protivný, že? A on říká, to víte, paní redaktorko, celý život touží potom být malý a tlustý, nikdy se mu to nepodařilo, tak mu to musíme odpustit. Byla jsem s ním v diskusii, v zákulisí jsme se rozlučili, objala jsem ho a přijala jsem mu do nového roku, ale zřejmě moje přianěň nebylo vyslyšené. Přijala jsem mu veľa zdravia. Kromě těch plíček na kyselo, mi neste všecko hlavní jídlo jedno za druhým. Tak, jak budu dojídat první, noste druhý, až řeknu dost. A po večeři mi přineseš do pokoje 4 minerálky a 0,5 kg uheráku. Naposledy jsem se s ním stretl před Vianocami, tu nedaleko, v kaviarni hotela Sheraton. To sa mi stalo už veľa razy v živote, že som sa s niekým stretol a nevedel som, že je to naposled. Smuteční řeč pronesl i herec Martin Huba. S tím Labuda sdílel dlouhá léta divadelní šatnu. Myslím, že divadelný priestor stráca niečo, čo sa dá si a bude dať ťažko nahradiť. Poslední rozloučení s Mariánem Labudou proběhlo před zaplněným hledištěm Nové scény Slovenského národního divadla. Na závěr zazněl i jeho hlas a také dlouhotrvající potlesk.